Cyklus koncertů Klasika Viva si pro vás tentokrát připravil vystoupení Edity Keglerové na čembalo. V Zábřehu se koncert uskuteční dne 23. března. V Jesenické kapli to bude 24. a o den později 25. března vystoupí Edita Keglerová v šumperském klášterním kostele. Další informace a předprodej vstupenek v pokladně kulturního domu Šumperk, v šumperském informačním centru, v divadle Petra Bezruče Jeseník a v Zábřehském kulturním domě. Nezapomeňte, Edita Keglerová na čembalo od 23. do 25. března v Zábřehu, Jeseníku a Šumperku.